5, 4, 3, 2, 1, 1, levá 1, 70, levá 7 plus sloup. A levá 7, 50, pravá 6. A pravá 7 minus kat utáhne. 30. Levá 6 přes horizont kat. 70, pravá 6 sníh. 200. 200, pravá 6 minus. A probrzdí levá 1 přes horizont, asi jsem se ztratil. Jo, tady pravá 6 minus. A probrzdí levá 1 do brzda 20, levá 8 odboč před domem. 100. Levá 1. 30. Probrzdí pravá 5. Možná led 50. Left pravá 5. 50. Bordel pravá 1. Horizont full. 200. Pravá 3 utáhne 5. A brzda levá 7 kat. Na horizont. A horizont do pravý 5 dlouhý. 50 brzda bacha, led levá 7. A horizont do pravý 6 dlouhý. 50, pozor led, levá 7. Pravá 3. A levá 7 dlouhá. 70, brzda, brzda, vykřičník, pravá 8, 9 na oranžovou šipku. Jo, ještě můžu držet. Ještě drž, drž. Pravá 1. 50, levá 7 minus utáhne dvojitá 8. Do pravý 6. Povolí 4. Dlouhá 50. Horizont full. Vykřičník 200 let. Pravá 2. 100. Horizont full. 100. Pravá 1. A pravá 1 na horizont full strom a probrzdit horizont full 30 let, pravá 7. Sto levá 7. A levá 7 plus. A levá 1, 70. Horizont do pravý 6 kat. Do pravý 7 odboč, výjezd kat. 150. Horizont. Do levý 1. 50 brzda levá 7, utáhne před značku. 50 pravá 7, lízej. 100 left, horizont. A pravá 3. A levá 3. Kat. A pravá 3 dlouhá moc. Lehce utáhne z lesa. 50. Levá 1. A levá 3. 100. Brzda. Levá 8. Kat. 70. Pravá 8. 100. Horizont left, 50 brzda, pravá 6 minus, dlouhá a levá 2. 6 minus, dlouhá moc lízej. Do pravý 4. 50, most, levá 1, 50, brzda pravá 8 na široko kat. Do levý 1,
Horizon full 50, pravá 1, 100. Levá 5, vypust a probrzdí horizon do brzda 30. Levá 8 do úzka. 50. Pravá 8. A levá 7 plus. Cut dlouhá povolí. A pravá 7 přes horizont dlouhá. A levá 2. A brzda pravá. Pravá 7 utáhne na led. A horizont full 70. Levá 7. Minus dlouhá. Horizont full 70. Levá 7 minus led. 100. Horizont do levý 6, stopa led, vykřičník a levá 6 minus cut a levá 2 přes horizont a pravá 4 a brzda pravá 7 minus stopa 30 pravá 7 přes horizont 10 levá 7 minus cut a pravá 6 a levá 7 let na horizont a levá 8 let utáhne 8 minus let a vykřičník pravá 6 utáhne 8 minus let levá 6 30 pravá 7 levá 7 plus cíl. Pravá 1. Vy vole, tady není vůbec žádný sníh.